Rád bych vám pověděl mou básničku ze života. Byl jednou jeden osamělý, ale romantický děda. A protože měl život pořád, jak se patří, rád a nechtěl zůstat sám, tak si dal do novin inzerát. Hledám hodnou babičku, která by měla pro mě světničku. Je jedno, bude-li psaníčko od Helenky, Jarmilky či Bětky, jen aby mne ráda měla a pod bluzičkou skrývala by aspoň 5. Odpovědí pak přišlo více, ale z těch různých psaní tak nějak smutno je mi. Kam poděl se cit, ni špetka ho v nich není. To jenom koupě a prodej, ty nepatří do rubriky seznámení. Dědo bláhový, kam zdal jenom oči, jen hmotné statky okolo těch se dnes ženy točí. Což nedošlo ti, že nutně natlučeš si hubu. Nemáš-li auto a tučné koto v bance, tak už nutně letíš přes palubu. Je ale mnoho žen, co tyto hmotné statky mají a přec se smutkem v očích dlouho do noci jen těžko usínají. Dědo bláhový, nehledej štěstí, je příliš pozdě, nenajdeš ho víc a se svými rýmy spíš patříš do bohnic. Ale proč? Což pak je hříchem i v pozdním věku mít někoho rád? Hřích. Spíš pošetilost, nevím, snad, ale já vždycky tolik toužil hladit, objímat a milovat. A jednou, až naplní se čas, jeden druhému rudou růží na hrob dát. Já vím, teď mnozí s ohledem na můj věk budou se mi smát, ale to jen takoví, kteří nikdy nemohli, či spíš nedovedli doopravdy a celým srdcem milovat. A pro které je přežitek i kytku na hrob dát. A od těchto nebolí. Takové je možno jenom litovat, protože oni nikdy nepoznají, jak krásné je mít rád. Doma mě říkali Olin. Narodil jsem se na Dolní Bečvě u Rožnova pod Radhoštěm. Žili jsme s maminkou jenom 7 sourozenců. Táta byl na vojně na italské frontě a když se vrátil v 17. roku, tak já také jsem se v tom roku narodil. Tak ten Eduard Cibulec umřel v 88 letech. A jenom proto, že byl houbař a jak šel z lesa už na podvečer, tak tam byly ty protitankové zákopy, no a on do jednoho spadl. No a nemohl se vyškrábat ven, až ho ráno našli, tak ho vytáhli, no a dostal zápal plic a umřel. Dneska je mě 91 let. A já ho už v těch rokách štychnul, no. Doma jsem zůstat nemohl, táta byl bez zaměstnání. Jak to tenkrát bylo, byla hospodářská krize ve 30. letech. Sestra, ta nejstarší, ta se o nás starala, no a tak jsem musel chodit po službách, se tenkrát říkalo, u sedláků, u chalupníků, jak kdo měl zájem si mě vzít. Dostal jsem zprávu, že sestřička umřela a že mám přijít na pohřeb. Já jsem nemeškal a pěšky 2 kilometry jsem běžel na ten hřbitov. Hrob byl vykopaný, truhla ještě byla nahoře
Ale v tom hrobě, v té vykopané jámě, tam byla pochována dřív moje maminka. A ty kosti její dali hrobaři do pytlíku plátěného a posadili je vedle rakve. A já nevím, co to se mnou stalo. Začalo se se mnou všechno točit a přímo magnetem mě to táhlo k těm kostem. Přímo magnetem. A já jsem musel, až k těm kostím jsem se doškrábal a takhle se mě v náručí držel. Maminčiny kosti. V Rožnově pod Radhoštěm jsem chodil do základní školy asi do 10 let. Potom jsem se musel přestěhovat do Zbraslavy u Brna a tam jsem školu dochodil. Ještě si pamatuju i jména učitelů. Šabacký, Nekvinda. No a najednou přišla do ředitelovi zpráva, že má vybrat nějakého žáka. Český červený kříž mě poslal na prázdniny, na ozdravné prázdniny do Itálie. Byl jsem vybraný já a ještě 2, Ludvík Korábečný a Anička Polná. V tom grádě u toho moře s jednou holčičkou takovou menší, baculatou jsme se skamarádili trošku moc. Taková příjemná, hezká holka. A mám na ní dokonce i adresu. Vlasta Polehlová, Praha Smíchov, Radlická třída. A když jsme nasedali na zpáteční cestu, tak jsme si sedli vedle sebe, drželi jsme se za ruce a ona mi dala svůj řízek. No, už jsme se od té doby neviděli. 2 měsíce jsem tam prožil to nejhezčí, co mě vůbec v životě mohlo potkat. Když se ukončil zájezd, tak jsem se doma vůbec neohřál, protože táta už bydlel v tu dobu v ovesním Chudobinci. Táta měl nějaké známé v Tylovicích u Rožnova. Trčka se jmenoval, tam jsem prožil většinou prázdnin vždycky. Tam jsem se naučil všechny polní práce. Jsem mu pomáhal s kosou, s cepama. Látilo se tenkrát ručníma cepama a říkali jsme si do taktu tata mamu Češe. To bylo všestero. Ale léta ubíhala. Vyšel jsem školu, to stojím před školou. Před svojí chalupou vlastně. Měl jsem 14 roků a bylo třeba, jak bylo zvykem všech těch mladých, aby šli do učení. A tak já jsem si našel ve Zbraslavi mistra Krejčovského. Ale bohužel přišla okupace naší vlasti, obsadili nám pohraničí Němci, potom obsadili celou republiku a potřebovali pracovníky do zbrojního průmyslu do Vítkovic. A tam mě také odeslali. Tam mě ubytovali v takových bývalých vojenských kasárnách a vždycky, když ohlásili nálet amerických letadel, tak jsme museli jít do země, do krytu. A tam byl s náma i německý důstojník a ten si stále dával po nás pozor, že si se nějak neprozradíme, protože hledali partizány. Odhoukala siréna a my jsme šli nazpátek, ale jak to vypadalo?
Vítkovické železárny byly neschopné dalšího provozu, většinou všechno rozbité těma bombama. A tak chlapi, co tam pracovali, většinou utekli na vlak a jeli domů. No samozřejmě já jsem také nečekal na nejbližší vlak a jel jsem nazpátek domů na Hutisko. Přišel konec války, 45. rok a vláda vyhlásila nábor do pohraničí. No a já, protože jsem až doposud dělal u sedláků, takže jsem všechny zemědělské práce ovládal, tak jsem se přihlásil také a obsadil jsem jednu německou chalupu ve Zbraslavi u Brna. Mě nedělali potíže nějaký kancelářský práce, i když jsem neměl školy. A tak mě dali do kanceláře jako tajemníka. To se nelíbilo sedlákům, tím bohatým. Začali dělat na schvály všechno možné. Manželku taky naváděli. No a byl z toho potom rozvod. Abych uniknul nějakým tím nepříjemným setkáním a výstupům, tak jsem si začal hledat v novinách inzeráty, až jsem přišel na jeden inzerát. Jedna paní hledala muže, který by jí pomohl opravit chalupu. Byla vdova, měla 2 děti u sebe a mně šlo hlavně, abych měl střechu nad hlavou, no tak jsem se přihlásil. Jak jsme se nastěhovali do Vlkovic u Fulneku, tak tam byl takovej muzikant, Standa Vlček. No a on si všimnul, že když při muzice, když se hrálo, tak že já jsem si bubnoval. Tam, že mám rytmus. Tak mě vzal do partie a hrávali jsme potom na všech oslavách. A z Vlkovic pak jsme se přestěhovali do Fulneku. A Fulnek znáte to Jana Amose Komenského. Taky to tam neklapalo, tak jsem potom se přestěhoval až do Vrchotových Janovic. Stěžoval si děda Macák z Vrchotových Janovic, že všude mají svoji polku a my pořád nic. Jo, té paní, co to měla tu rozbitou chalupu. Už tenkrát jsem se tam k ní přestěhoval. Ta chalupa potřebovala generální opravu, fasádu, vnitřek všecko vybavit, nebo podlahy byly schnilý. Ale všechno jsme to zvládli. Já jsem si našel zaměstnání v Javě Bystřice. Tam byl vedoucím, tam byl pan Boháč. No a tak z těch výplat, co jsem tam dostával, tak to jsem všechno investoval do té chalupy opravit. A tak jsem tam bydlel s tou paní 30 roků. Celých 30 roků. Mezi těch 30 roků ta chalupa prohlídla, to se divili její lidi tam. A když umřela, tak ty její děti se mě takhle odměnili za to všecko, že čas dál pospíchá,
Přišli za mnou, že se musím vystěhovat, a přesto že na to mají kupce. A víte, co mě řekla na to ta její nejstarší dcera? No, jak můžete bydlet třeba pod mostem. Že pospíchá čas. A tak pod tím mostem to nevyšlo. V nemocnici, tam jsem bydlel asi 4 měsíce. Při nejbližší vizitě mě pan primář se dal otázku, co vlastně budu podnikat dál. No já jsem mu řekl, že nemám žádnou možnost, že jedině si musím podat žádost o domov důchodců, že do chalupy se nastěhovat už nemůžu, že ta rodina ji chce prodat. Ale do týdne přišla zpráva z Vojkova, že jsem přijatý. Tak pan primář mě takhle zachránil, že jsem nemusel jít pod most. No a to té doby tady žiju a jsem docela spokojený. To je pijánko, ten konec. Co je to láska? Láska je velký lidský cit a nad něj v světě není. To, když milé složí hlavu do klína a cítí teplé ruky něžné pohlazení. Láska je slovy básníka vzácný a vonný květ, však mnoho chce mít vláhy. Proto ten drahokam hluboko v srdci uchovej a buď ti nade všecko drahý. Ne, nejsem básník, to se vůbec říci nedá. Jsem jen nenapravitelný snílek a romantický děda, který v životě mnoho ztratil a už nedohledá. Jsem jak osamělý poutník, jež brouzdá se bosý studenou ranní rosou a čeká, až potká tu spravedlivou s tou nabroušenou na rameni kosou. A potom s ní odejdu do jiného, lepšího světa, do světa nadpozemských krás, kde neroste už trní, bodláčí či hloží. A tam jednou, bude-li to vůle Boží, se všemi, které jsem kdysi miloval a kteří snad i mne rádi měli, sejdu se zas.